Je mi 65 a chci si užít života, chci zkusit všecko, co ta zeměkoule dává. Jeden kamarád mě nalákal na padák, přidělal mi ho na záda, aniž bych tušil, co bude, tak přišel poryv a začal mě tahat po poli, tak jsem k tomu přišel, říkám, tohle je ono, to chci dělat. No a tak jsem začal lítat na kluzáku, no a pak jsem si koupil motor a lítám a potápění 40 let bez problému a lítání každý rok 3 staví, že to smrdí krchovem. Při jednom úrazu mě nabít jeden můj chirurg, dobrý známý kamarád, říkal, hele, to chce i zip. Hodilo by se mě to k mému životu. Určitě kvůli tomu, že se mi stane úraz a když ke mně přijedou, já nevím, krevní skupiny nic, tam bych řekl, i zip, mám tadyhle tohle číslo, podívejte se tam, že jo. Dneska není problém asi pro doktory přes počítač zjistit hned, co je, ale musí mít nějaký vodítko a to si myslím, že by bylo tadyhle ta banka toho mýho, protože u doktorky mám takový leštu z papíru. Myslím si, že ta elektronika je dobrá. Moc s ní nepracuju, ale když vidím, jak to všechno jde rychle v nemocnicích a tak, a že si posílají rentgenové snímky a tohle, tak si myslím, že by to bylo špice. Co já a knížka elektronická? Nemám ji až tak dlouho. Já jsem na počítači pracovala, v současné době ho doma máme, manžel teda zatím až tak ne, ale ať se toho lidi nebojej, počítač mít nemusej, protože když to bude ten lékař ošetřovat tak, jak má, tak nikdo nepotřebuje mít k tomu ten počítač. Někdo k tomu má vztah, někdo ne. Pomůže to spoustě lidí vlastně už od miminek. Jsem člověk, který byl hodně nemocnej, a mám toho za sebou hodně a bylo by dobře, kdyby to tam všecko bylo v té knížce vidět, jo? Protože těch operací a tak dále, borely je různý. Opravdu, důchodci vlastně po nějaké hranici už berou léky na tlak a různě a teď samozřejmě spousta léků se spolu nesnáší. A samozřejmě, když se lékař zeptá pacienta, tak ne vždycky ví, jaké léky bere. A tady z té knížky, tam by to bylo přeci jenom jasnější a určitě by se nikdo nesplet a nenapsal by špatný lék. Takže pokud to bude v té knížce, tak tam z toho je rozpoznatelné, když se ten člověk dostane do nemocnice, tak ví, že mu nesmějí dát tohle a tamhle to, na co je alergický, protože to je taky hrozně důležitý. Jako nemůže každý všechno. A navíc, když v té knížce elektronické budou i data, co měli rodiče, k čemu můžeme mít sklon a na to stáří se může prostě vyskytnout ledasco, no tak by bylo nejdůležitější, aby to tam fakt všechno bylo.